momentálně se už od hudby přesuneme k dětské epilepsii. Paní přednostka tady poctivě odpovídala celou dobu. Já jsem viděla, že se vám ty prsty na klávesnici opravdu nezastavily. My jsme si naposledy společně povídali o ketogenní dietě a nedopověděli jsme, pro koho je vůbec vhodná. Je vhodná pro ty pacienty, na které nezabírá klasická farmakologická léčba a může se aplikovat v jakémkoliv věku? Tak ketogenní dieta je vlastně možno, je možno ji použít opravdu v jakémkoliv věku. Dokonce velmi malé děti, které ještě vlastně neznají ty všechny tu paletu těch chutí, tak si na tu ketogenní dietu velmi lehce zvyknou a dobře ji snášejí. Horší je to třeba potom pro dospělého člověka, který už ví, jak chutná třeba špenát nebo nějaký prostě chleba, rohlík, tak ten si na to prostě hůř zvyká. Ale jinak obecně je vhodná pro jakýkoliv věk a může být aplikována v jakémkoliv věku. No a z hlediska těch epilepsií, tak tam samozřejmě každé to dítě musí být velmi speciálně prověřeno, jestli je vhodným kandidátem nebo ne. Zdaleka všechny děti se na tu dietu prostě nehodí. Jsou ale epilepsie, třeba Dravetové syndrom nebo některé speciální jednotky jako Lennox-Gastautova epilepsie, které jsou zase naopak velmi vhodné. Ale co je teda strašně důležitý, tak je hrozně důležitý, aby chtěla rodina. V případě dětí teda, když je to dospělý člověk, tak ten dospělý člověk. Ale tam ta spolupráce s tou rodinou musí být vynikající a maminka vlastně odvede podstatný kus práce. Je těžké dodržovat takovou ketogenní dietu. Co to znamená v praxi? No v praxi to znamená opravdu docela teda odříkání si sladkostí a takových těch toho pečiva a podobně a jídel, které obsahují cukry. Takže je to docela těžké, si myslím. Na druhé straně, když ty lidi poznají, že jim to opravdu zlepšuje tu epilepsii a těch záchvatů mají méně, tak velmi často to jsou ochotní podstoupit. Jo? Čili je to prostě věc motivace a chtění toho člověka. No je to s těmi menšími dětmi někdy třeba trošinku složité. Dá se opravdu ketogenní dieta aplikovat třeba i na tříleté dítě? Dá. Velmi dá, dobře. Úplně bez problému. Musí být velmi šikovná maminka, vaří podle speciálních jídelníčků, musí se to hlídat, aby to dítě mělo dostatek bílkovin a prostě aby tam byl zachován správný vývoj a růst, ale jinak je to právě velmi vhodný věk. Takže opravdu potom maminka, celá rodina nemocného dítěte spolupracuje jednak s vámi jako s neurologem, ale třeba i určitě s dietní poradkyní. A je třeba tato dieta finančně náročnější než normální strava? Je to asi finančně náročnější. Řekla bych asi tak, ty finance v tom jsou. V jednom směru velmi pozitivně, protože vlastně je to strašně levná léčba. Když si vezmeme, že léky proti epilepsii, třeba jedna krabička stojí třeba i 3000 korun, nebo operace stojí několik set tisíc korun, tak je to levná léčba. Ale z pohledu té rodiny, kdy musí ten jídelníček obsahovat větší množství zeleniny, větší množství masa, tak to může být o něco dražší. Já bych ještě zmínila jedno takové důležité výročí, které se týká vaší kliniky. Vy jste letos slavili 30 let od svého působení. Jak proběhly ty oslavy úplně na závěr? No, to jste mě teda hrozně potěšila, že jste si na to vzpomněla, protože opravdu klinika dětské neurologie slaví 30 roků. To už je dlouhá doba. Jsme jedna ze dvou klinik v celé České republice, taková ta trošku mladší, ta o něco málo starší je v Motole. A oslavy proběhly výborně, protože prostě jsme pořádali odborný seminář celodenní, kde byli vynikající řečníci a proběhlo to celé v přátelské atmosféře. A pozvali jste třeba i některé pacienty? Pacienty ne, ale měli jsme tiskovou konferenci, která se právě potom týkala té ketogenní diety a tak tam se toho účastnila jedna maminka s malou holčičkou, která právě je vybrána pro tento typ léčby. Paní přednostka, já vás poprosím, abyste ještě odpovídala na dotazy našich televizních diváků. A když už jsme zmínili ketogenní dietu, tak my se taky podíváme na naše žaludky, ale trošku úplně v jiné formě, protože máme kuchaře Michala Bartáka, s ním vaří dneska Tereza, jsou to podzimní speciality, budou třeba i tvarohové knedlíky, tak já si myslím, že nejvyšší čas se podívat, jak Michal ve svých přípravách pokročil.